Zdravím lidi, jsem zpátky hned u druhého dílu Chabý odpor. Jsme v Peleliu a zase hrajeme za A Američany, první divize námořní pěchoty. Divné, že jsem vojna, už jsem tak oblíbený u všech. Hej ho, hej ho. Jedem v Černá perla. Se vsadím, že to je Černá perla, za 20 století. Užijte to tam pořádně. Ou, nechtěl bych tam být. Východní hřeben, ukaž to. Aha jo, vidíte tam tu díru. Já nevím, tady je, tu se dívejte. No tak, teď tady. Kdo ji nevidí, neby tam mohl vidět takovou čáru. Na 20 sekund jsme tam. Kupen by to měl potom schytat. Chudák Lozano, to vůbec nedá. Samozřejmě buchla loď, že jsme nějakým zázrakem přežili. Jak jinak. No ale pozor, pozitivní je, že i naši kamarádi, kteří to přežili, třeba Sullivan. A i Polonský. Oh, Colt, nejlepší pistolka. Medic. Odjistím ten granát, to mu pomůže. Samozřejmě Polonský a Roubak jsou tady se Sullivanem ještě jako hlavní postavy, kromě vás. Pohle takové to taky nelibosti, že útoknu na přátelské postavení. Ano, beru na vědomí. Jejte ryba! Fish! Fuck. Dig more. Zombie, dívejte, já vám ukážu útok knife. Já vím, jsem brutální, ale jako musíte brát na vědomí. Jo, náš plamenomečík. MacGyver. Oh, našel jsem Bren. Obchvat zleva, beru na vědomí. To benzej. Proč jsem neviděl to? No, ten raketový ten, já jsem teď byl trochu zmatený. Vlastně, já počkám. Pozor, tady. Ještě tam někdo byl. O, jsem stihl. Deset sekund, ano. Já nepotřebuji teďkom. O můj bože, fakt kde na ty granáty berete? Já vím, že jste jako Japonci, ale jako z Číny se vám snad nedovaží žádné. Tak počkáme zase až takovou blbost, že vlastně my, co je, máme pět kulek a jenom počkáte takových 30 sekund a jste v pohodě. Ježišmarja, těch tam zase je. Držte se u mě, Millere, no tak asi co dělám, jenomže když já se nepohnu, tak víte, že ne. Takže jdeme první po tady těch.
No, vyléz. Už je mrtvý asi. Neustále tlačte to jako tady serem na hajzlu, nebo? Tak jo. To byl jeden z těch útočníků, ba... Zaj! Fuck this shit. Jak jim tady prostě přeskupení. Jako já nevím, ale já to potřebuji vyměnit za typ 100. Tady je fakt vám na prd Arisaka a podobně. Díky. A bych ho nechal ukazat jeden útok Banzai, ale se bojím, že by mě zabodli. Haló? Oh yeah. To se nám trochu hodit bude. Už budeme v úzkých prostorech. A my tady máme takovou poloautomatu. Co? Ježiš, odkuď? Co, jako to nemůžu trefit, já se trefu do nakladňáku. Jasná, vy jste nesmrtelní, že když tě trefím do krku. Vidíte, toto byl útok Banzai, kdy musíte rychle zmačknout Včko. Já nemůžu, když mi asi nekryjete. Mně se strašně líbí, jak oni by vám furt dávali rozkazy, ale nic pro to nedělají. To je ta dnešní mě inteligence, kdy prostě vy si nemůžete požádat o žádnou ochranu, umlčovací palbu. Všechno si děláte sami, všechno si děláte vy a po vás hrozí všechno. Prostě tady není schopná žádná spolupráce, žádné, nemůžete dávat žádné rozkazy. Třeba kvíte mě, jdu a teď byste si určili, kam jdete. Jasné, vlastně tamhle, běž tam sám, jo. Víš co, až tam půjdeš ty, já tam půjdu po tobě a uvidíme, jak se ti to řekne, vyčistěte to tam. Super. Jasné, takže já ho trefit nemůžu, ale tím, že on má prostě buglou zbraň v písečném, já nevím, jak by to měří dvaku, tak mě může trefit, jasné. Seru na to. Škoda. Takže já nebudu dávat raketový útok na tu kulometné hnízdo, já ho dám prostě tu. Je to zasažen a nezasahli jste ho. Jo, až naprší a uschne, požadej si ho sám. Mám 15 sekund počkat, si hluchý. Hej, a furt. Já mám bajonetem, aha. Kolik vydržíš jako a přijde to naplním do hlavy a ty se ještě postavíš, ne? To bylo těsné. Že mi napřed cíl zničen a cíl stojí. Nemám toto rád. To tady vidím. Se bojím, co to tady je.
Jsem v životě nebyl. Já jsem v tom bunkru, ano, z jaké strany. Je, čau. Nebudu riskovat, že bych zhynul. Takže toto je asi můj nejukecanější díl. Sakra! Jak já vás tak nenávidím, židi jední. Jasné. No jasné, už lezu. Že polovina je vřití, no. Tady prostě tak schovám a budu čekat. Já vím, je to nudné, ale já prostě nic jiného dělat nemůžu. Tady ta hra je velmi těžká. A je to o týmové práci, která mi tady prostě chybí. Prostě jako nemůžu požádat na cíl. Kašlu na vás, jdu tady. Super, ne. Nehodlám umírat. No, vás tam rozdrtím. Ha, židi. Máte to. To je konec, my se myslím. Jsem střelec a zároveň střelec brokovnice. Já vím moc blízko. Ne! Vy saláte. Počkat, ty máš meč v pochvě, vždyť si ho teď probod. A tímto se s váma loučím, protože... protože prostě... je další ta... projeli jsme další misi. Pokud se vám video líbilo, spíš mi se dejte like, pokud ne, dejte dislike, pokud nechcete přijít do další videa, dejte odběr. Čau.